Dnes uplynul právě týden, co jsem tady na základně Alfa. Není to sice zrovna pětihvězdičkový hotel, ale rozhodně je tu lépe, než žít venku odkázán jen sám na sebe. Základnu založil zhruba před rokem generál Ron Harrison. Když jsem dorazil, Harrison byl první muž, který mi stiskl ruku. Okamžitě si získal můj obdiv. Vybudovat základnu v takových podmínkách by každého jiného zcela vyčerpalo. Ale on už budoval další základny kolem naftových nalezišť a na jiných strategických místech. Udělal jenom jednu chybu. Velením Alfy pověřil Powella. Po těch tahanicích kolem radiového spojení nejsem zrovna Powellův oblíbenec, ale ten pocit je vzájemný. Naše skupina byla sice největší z těch, kterým se podařilo probít na Alfu, ovšem ne Powellovou zásluhou. Kdybychom mohli postupovat společně s Cornelem, mohl tady teď být i on, místo aby ležel mrtvý někde v tundře. Ne, že by byl Cornel jediný, kdo tady zemřel. Během přípravy na misi nás sice upozorňovali na různá nebezpečí, ale o žádných rusech se nezmínili. Někdo si myslí, že na nás generálové schválně ušili boudu, ale podle mě o nich prostě nevěděli. Nejsou to ale stejní Rusové, jaké jsme znali v 21. století. Tihle nevědí, kdo to byl Hitler a Putin se nikdy nestal jejich prezidentem. Jen Bůh ví, co to přesně znamená. Podstatné je, že zabíjejí naše lidi, jakmile se tu objeví. První Američan, který sem dorazil, ani nebyl voják. Proto také nejspíš přežil. Nesnažil se bránit střelbou. Je vědec a jmenuje se Tim Gladstone. Aby unikl zajetí, ukryl se mezi naše předky, kteří tu žijí, mezi opolidi, které nazývá Homo pekinensis. My ostatní jim prostě říkáme opičáci. Ten den, kdy se tu Tim objevil, považujeme za začátek letopočtu a říkáme mu ERA, Earliest Recorded Arrival, první zaznamenané přistání. Dneska je 15. duben roku ERA plus 1 a budu si ho pamatovat. Harrison mě právě povýšil na kapitána. Dosáhnout povýšení sice pro mě nikdy nebylo to hlavní, ale je to příjemný pocit, když někdo ocení vaši práci. Moje povýšení Powella pořádně namíchlo. S povýšením přišla ještě lepší zpráva. Mám odejít na Gamu, jednu z nových základen, kde se ujmu velení. Nemůžu se dočkat, abych už odtud vypadl. Vím, že to tam nebude jednoduché, ale všechno je lepší, než dostávat rozkazy od Powella. Nejvíc mi ale v Alfě vadilo, že jsem měl spoustu času k přemýšlení. Uvědomil jsem si, jak skvělou ženu jsem ztratil, když jsem musel Joan nechat v 21. století. Se zavřenýma očima jsem její obraz viděl tak jasně, jako kdyby stála přede mnou. Těším se, až budu zase bojovat. Pak není čas na lítost, člověk myslí jen na to, aby přežil. Kapitán John McMillan. Poručík Brown k vašim službám, pane. Dorazil jste právě včas. Na jih od nás jsme zaznamenali velkou ruskou aktivitu. Informovali jste Alfu? Informovali, ale zatím jsme nedostali žádnou odpověď. To je ten McMillan? Těší mě, že vás poznávám, kapitáne. Slyšeli jsme o tom, jak jste se probili. Jsem ráda, že s náma dál bojujete, pane. Byla by vás škoda, kdybyste seděl někde v kanceláři. Rád vás zase všechny vidím. Takže tohle je ta naše benzínová pumpa. Přesně tak, pane. Myslíme, že kus na východ odtud je další ložisko a chystáme se tam postavit další věž. Johne, tady Ron Harrison. Co se děje? Získali jsme informace, že Rusové chtějí vybudovat na jihozápad od vás základnu, ale nejdřív chtějí zlikvidovat Gamu. Už jsou na cestě. Tak to budeme muset to moje uvítání tady zkrátit. Posíláme vám posily, ale budete muset vydržet, než dorazí. Modlíme se za vás, Johne. Schovejte si modlitby pro Rusy. Ti je budou potřebovat. Zde! Jsem na cestě, pane! Ano? Dobře, pane. Jdu na to, pane. Připraven. Hotovo, pane. Připraven. Připraven. Hotovo, pane. Připravena.
Ano, pane. Pozor, pozor. Ne, už jdu na to. Schopnosti jsou zlepší. Jdu na to, pane. Ano. Připravena. Zde. Ano, pane. Co teď? Připraven. Zde. Připraven. Zde. Ano? Hned jsem tam. Další ptáček na os. Už jdu na to. Nepřátelé z pozorování, pane. Možná bychom měli inovovat vybavení naší dílny, pane. Potřebovali bychom lepší elektroinstalaci a základní obráběcí stroje. OK. Vemte si všechno, co potřebujete a postavte továrnu. Když nebudeme mít pořádné strojní vybavení, tak to mají Rusové vyhrané. Brzy to bude hotovo. Zabij. Zde. Připraven. Na něj. Už jdu na to. Zabijte mě. To je skvělý. Už jdu na to. Zkus tohle. Na něj. Už jdu na to. Ano. Co dál? Připravena. Ano. Dobře, není pane. Na naší straně. Pane? A bude se zabíjet. A je tvůj konec. Připraven. Jsem na cestě, pane. Ano, pane. Je to vše. Pane. Připraven. Když myslíte, pane? Ano? Čekám na další rozkazy, pane. Ano? Ano? Pane? Pane. Ano? Ano? Moje mechanické dovednosti se zvýšily. Ano? Ano? Mé technické schopnosti se zlepší. Ano? Dobře, pane. Postaveno. Zde. Už padám. Tak jsem tady. Připraven. Ano? Připraven. Připraven. Ano, pane. Ano? Ano, pane. Co teď? Zde. Ano? Provedu přesun, pane. To zmáknu, pane. Připraven. Ano? Žádný problém, pane. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Zde, jasně. Mé technické dovednosti se zvýšily. A co dál? Pane? Ano, žádný problém. Ano, pane. Ano? Vidím zásilky. Připraven. Ano? Pane? Ano? Ano? Mé vědecké schopnosti se zlepšily. Ano? Výzkum dokončen. Připraven. Brzy to bude hotovo. Ano?
Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Tohle má být palma. Vyběli jsme strany. Sakra. Zabij. Té vojenské souhlasy se zvedli. Nandali jsme jim to, sravu. Bojovali jste dobře, ale nemyslete si, že je po všem. Jenom si nás oťukávali. Příště už to nebude tak jednoduché. Měli bychom základnu opevnit. Jestli na nás vytáhnou nějakou těžší techniku, tak je po nás. Zkontroluju, jak to vypadá. Doufejme, že se Rusové nevrátí moc brzy. Výzkum dokončen. To zmáknu, pane. Čekám na další rozkazy, pane. Připraven. Připraven. Už stavíme. Ano, pane. Už padám. Pane. Ano? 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 Samá ropa. To je skvělý. Připraven. Ano? Vidím zásilky. Ano? Ano, pane. Pane. Ano, pane. Ano? Kapitán McMillan? Slyším vás. S kým mluvím? Seržantka Lucy Donaldson, pane. Velím posilám. Rusové nám přehradili cestu, pane. Museli jsme je obejít. Kde zrovna jste? Nejsem si úplně jistá. Až to zjistíme, tak vám dáme vědět. Mé technické schopnosti se zlepšily. Ano? Výzkum dokončen. Co teď? Ano? Připraven. Ano? Ano? Ano, pane. Připraven. Ano, pane. Mé vědecké schopnosti se zlepšily. Ano, pane. Ano? Připraven. Připraven. Ano? Žádný problém, pane. Ano? Ano? Seržantko Donaldsonová, neměli bychom jít víc na jih? Hloupost, koukni se, kde je slunce. Už jsme moc na jihu.
Jistota je jistota. Měli bychom zůstat, kde jsme. Držte hubu, všichni. Kapitáne McMillane. Slyším vás, Donaldsonová. Asi bychom touhle dobou už měli být u vás, jenomže... Pokusíme se vás z toho dostat, zatím se držte. Ano? Čekám na další rozkazy, pane. Ano, pane. Rád vás zase vidím, poručíku. Kapitáne, byl povýšený. To je škoda. S vyššíma šaržema jsem nikdy nevycházel dobře. Je na čase, abys udělal výjimku. Možná, ale jenom tuhle jednu. Rád vás vidím, kapitáne. Já tebe taky, Franku. Chyběl jsi nám. Jdu na to, pane. Připraven. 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 Čekám na další skvělý rozkazy, pane. Teď ukážeme Rusům, s kým mají co dočinění. Ano? Připraven. Ano? Vy chcete mě? Vy chcete mě? Přesun, pane. Hotovo, pane. Čekám na další rozkazy, pane. Čekám na další rozkazy, pane. Připraven. Připraven. Jsem na cestě, pane. Ano, pane. Ano, pane. Čekám na další rozkazy, pane. Ano, pane. Ano, pane. Připraven. Ano? Žádný problém, pane. Ano, pane. Žádný dobře, problém, pane. Když myslíte, pane? Ano? Ano? Připraven. Připraven. Ano, pane. Pane. Připravuj kole. Čekáme na další rozkazy, pane. Ano? Připraven. Co teď? Ano, pane. Připraven.
Připraven. Ano? Ano, pane. Ano? Dobře, pane. Ano? Připraven. Ano? Hotovo, pane. Ano? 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 Moje mechanické schopnosti se zlepšily. Ano? Čekám na další rozkazy, pane. Jsem připravena na další úkoly. Ano? Dobře, pane. Ano? Dobře, pane. Ano? Hej, co takhle zahrát si? Moje mechanické schopnosti se zlepšily. Na té tvojí oblasti opravdu záleží. Odpůjí se skoro všech našich východních základem. Co je tady pro ně tak důležité? To nevím, ale měl bys je rychle vytlačit, nebo se té oblasti definitivně zmocní. Buďte bez obav. Ukážeme jim, kdo je tady pánem. Jsou správná slova, Jome, ale neradě bychom tě ztratili. Posílám vám tam posil, jenom 10 minut by tam měli být. Ano, pane. Co bych měla dělat teď, pane? Ano? Dobře, pane. Dobře, pane. Paráda. Hotovo. Hotovo, pane. Co dál? Ano, pane. Jsem připravena na další úkoly. Hotovo, pane. Připravena. Jsem připravena na další úkoly. Ano. Ano, pane, připraven. Pospíším si, pane. Čekám na další rozkazy, pane. Co teď? Zde. To je tvůj konec. Hotovo, pane. Co teď? Co teď? Hotovo, pane. Hned se do toho dám. Co bych měla dělat teď, pane? Ano? Vy chcete mě? Čekám na další rozkazy, pane. Když myslíte, pane? Vy chcete mě? Ano? Ano? Hotovo, pane.
Žádný problém, pane. Vítězíme. Ano, pane. Připraven. Posílá nás Harrison, pane. Jaké pro nás máte rozkazy?